Takže já zdravím, já vás vítám u mého dalšího videa na kanále Hetr.cz a dneska jsme tady u dalšího videa. Tentokrát jsme tady ze hry Vivend Back, což je hororová hra. A já vám hned přečtu, o čem se tady jedná. Vivend Back je hororová hra s proměnlivým časem, ve které se probudíte na opuštěné vesmírné stanici úplně sami. Východové dveře jsou zamčené a vy musíte najít způsob, jak uniknout tomu, co se skrývá uvnitř. Najdete stopy, zažijte dynamicky se měnící prostředí a postavte se teroru, abyste našli cestu ven. Je to free-to-play hra na Steamu, takže pokud si budete chtít zahrát, není vůbec žádný problém. Jmenuje se to Vivend Back, že jsme zpátky v češtině, můžete se podívat sami na ten název, je to zdarma, takže to můžete zkusit, vypadalo to docela zajímavě, nekoukal jsem na žádný videa, nekoukal jsem na nic, koukal jsem jenom na obrázky a na ten trailer a vypadá to sakra zajímavě. Takže jo, takže dáme start game. A můžeme zoomovat, interaktovat Edgekem, kámo, ta hra vypadá docela dobře. Okej. Okay. Jo, tady si nastavíme ještě grafiku, vertikální synchronizace, a nechal bych to asi takhle. Uvidíme, jak nám ta hra pojede. Jakou chceme tu, no to dáme asi co nejvíc, abyste viděli. Poši, víte, co mi to připomíná? Alien Isolation. Jsem to otevřel, ok. Halo? Halo? Můžu něco? Jo. Takže tady z toho jsme vylezli. A co tady? Tady nikdo není. Hoši, vůbec nevím, co mám dělat upřímně. Ale ta senzitivita je hrozná, ty myši. Ok. Trošku takový záseky, ale to je optimalizací tou hry. A je byla free to play. Aha. Ej, ale už vypadá to sakra dobře. A, můžu tady interaktovat. Heslo. Aha, hovno kleslo. Aha. To kdybych tam napsal, ne? Já nevím, kámo, jaký je heslo. Ježišmarja, takový lagy. Interact. Co to je? Pick up. Oh. Máme fotečku. O, to je nějaký skafandry. Už začala hudba, kámo. Oh, to je nějaká tělocvična. Hej, už i ta grafika vypadá ale pak sakra dobře. Kamo, proč? Já si možná trošku uberu na tom, ale video settings. Ten post processing detail mod 60 fps efekty. Na ty stíny, že bych dal dolů. Ty analýzy, protože se docela laguje, nevím proč, má to nějaký vysoký nároky, tyjo. Tak už je to lepší. Tak. Ale vypadá to sakra dobře, jako. Jinak doufám, že se vám líbí moje videa, můžete se podívat na předchozí video, kde jsem hrál hru Prototype, která je z mýho dětství. Od dětství, to není ani dětství. Já můžu jenom interagovat teda Ečkem, mám nějaký inventář nebo něco? Asi ne. O, tady jsou rostlinky. Kámo, víte, co mi to připomíná? Vetřelce, ale toho, jak se jmenuje ten vetřelec? Z toho, z... ten poslední, ten Covenant, co byl, ten robot, kámo. Já jsem hrál teď za toho robota. Dělám pokusy na lidi. Hoši, ale my jdeme furt dokola, bo. Taký ruce, můžu s něčím interagovat, asi ne. A tady už jsou nějak, tady už je nějak hozená židle.
A to značí velký průser. Že tady s něčím interagovat. Kámo, a teď to vypadá zase jak ve Střelec jednička. Ale to pípá, ne? Píp. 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 Okay. Oh. Počkej, tady už jsme byli, ne? No jo, tady jsme vycházeli odsaď. What the fuck? Kurva! To se lekl! Co to? Kámo. Teď jsem zařval malá ženská. Ani nevím, co to bylo, what the fuck. Ale každopádně jsme někde na měsíci, nebo kde to jsme. Intention. Kámo, nelíbí se mi to. Prděle. Co je? What the fuck? Kámo, co to je, slyšíte to? The f? Já bych se vyukával, co vám to bude říkat, komentovat. Já prostě tudy projít nemůžu. A? No to víš, že jo? Aha, já jsem jít celou dobu do té ventilace a tam byl nějaký týpek, a co mám dělat? Teda, mám jít. Jasně, každý by šel dovnitř prostě. Ty se dobrý dementi teda. A kde je ten, co tady byl, ten Buba? Kámo, vypadá to docela zajímavě. Velice doporučuji si to zahrát, pokud byste chtěli. Takže páně... To nechápu teď ty obrázky vůbec. Ale my to máme poskládat, asi zdá se. Ale chybí nám 4 kartičky, I hope, takže to vypadá docela to. Máme tady to a ta byla nalezená na té bedně. My máme je hledat, jo, postupně všechny. Aha. A tady máme jakoby co dělat ještě. Tady asi nic už interakovat. Teď máme jít jako zpátky, jo, ale jakoby já nechápu, máme interaktovat, nebo interagovat, no? Ne, prostě s ničím pohybovat nemůžu. No, zkusíme jít zpátky a uvidíme. Tam možná si na mě něco vybavne. To je vole. Začíná to být velice intenzivní. Můžu jí utíkat, což je docela v prdeli. Protože většinou, když můžete utíkat ve hře, tak to znamená, že vás tady bude něco nahánět. Ale mám hledat nějaký půlměsíčky, vole, nebo co? Ale tohle, tak nějaký juli. Juli 29. Musíme se víc koukat. Ah.
Tamo, co to je? Hele, myška. Nazdar, aspoň tady nejsem sám. Mám tady krysu. Hoši, já vůbec nevím, co tady mám dělat. Asi hledat nějaký kartičky. Kámo, proč jsi si chlára? Čumma, tady něco bude, na mě úplně něco vybavne. Aha. Tak tady jsme se nespawnuli, ale. Kamo, můžete mi říct, co tady mám dělat? To se mi nelíbí. Mně se ta hra nelíbí, kámo. Proč vždycky jde u hororovky? Protože se to některým lidem... Protože se to některým lidem líbí. Nebo jakoby... Víš, jak to myslím. Proši ty vole, co to je za hru? Co jsem to zase našel? To zase dlouho hororovka nebude. Haló? Somebody home? Hello? Ale to je prostě úplně jako, já nevím, co tady mám přesně hledat. Help. Aha. Ono se to mění, kámo, to tam prostě myslím, že nebylo. Když se něco načítá, tak to trvá dlouho. Tam něco křupe. Jaký vetřelec? Kámo, nemůžeš jít prostě nějakou zbraň, vzít si něco do ruky. Tak asi s tím interagovat nemůžu. Haló? Somebody there? Ale každopádně se mi ta hra přesto už líbí. Ale víš co, ty znaky prostě můžou být úplně všude a jak já to prostě najdu? Než jsou některý mohli prostě přejít, víš jak? Poběžím trošku. Haló? Myška už tady s náma není! Už jsme tady alone. A sakra. Kámo, ta myš nás zabije. Ta myš je jasnej ten. Jasnej vrah. Ta myš za všechno může, kámo. Aha. Uříznutý ruce, OK. That's it, guys, that's it. A můžu jít zpátky, to je prostě zavřený, že jo? OK. Tak ten týpek... vypadal svěže.
Kamo, co to je za hru? Říkáš, že mě prdel. Kamo, co to bylo? Co to tam stálo? Kamo, co to tam stálo? Já tam nechci jít. Já mám nějakou důstojnost. Já tam nejdu. Nevím, proč si to nějak dám. No. Asi evidentně tam budeme muset jít. A nelíbí se mi to a vypadá to, že to asi potom neukončím, protože... Co je? Kamo, jak tomu půjdu a mě to zabije, jo. A mě čumíš, vole. Kamo, to je ale hodně nepříjemný. Ty, každý dobrovolně, vole, by k tomu šel. Co to je, kámo? Co to je, kurva? Já nevím, vole, co mám dělat. Já když tomu půjdu, jak mě to zabije. Ale nehejbe se, vole. Bude jumpscare jak prase, kámo. Tak pojď, to mám za sebou. Do prdele. Dobrý, čekal jsem to horší teda. Ale bylo jasný, že na mě skočí. Ale zase tak hrozný to nebylo. Čekal jsem to horší. Oh, kámo, to fakt co to je za hru, ty vole. Ale je tady bordel prostě, jo. Aha, myška už je rozsekaná na kusy. Motýlek se ještě hejbe. Jako je to horší a horší, jako jo. A jdu radši do hajzlu, kámo. Aha. A víš co, to může být prostě na čemkoliv. Podle mě jsme to prostě někde přešli, víš jak. Foto. Yes, máme fotografii. Tak a teď můžeme běžet. To vždycky bývá asi jenom po jednom. Uvidíme, jestli nás něco vybafne, každopádně už bych to asi ukončil. Počkej, co to bylo, kámo? Co to tam stálo? What the fuck, to je ještě horší jak ve třelet možná. Nějaký zombie, jo. A je to jako pěkně zpracovaná hra. Jdu do hajzlu. Tak. Oh. Mohl něco vzít. Mohl se vzít, jo. A poslední máme tady. No a jak to proběhnem?
Jako zajímavá hra, fakt zajímavá, možná to stíneme ještě dohrát. Jako vypadá to tady o hodně hůř a hůř jako. Já nevím, muši. I a E, jo? Počkej, I a E, máme tady I. A E, E je tady. A Ečko musíme dostat na tohle. S a Lko. Lko je na tom... Tak už jsem na to koukal na internetu, sorry lidičky, já se tady nechci zdržovat. Takže už vím, jak to jde postupně. Tak a teď asi to pojďme už dohrát, bych to viděl. Aha. No nádhera. Ty kráso. Pěkný. Ach, sakra. Aha. Takže jo. Takže asi jsme skončili. Aha, takže to má asi několik konců, nebo já nevím. Každopádně doufám, že se vám videjko líbilo a uvidíme se u dalšího hororu. Nebo livestreamu, mějte se a zatím ahoj.